Letní teploty vystřídá o velikonočním víkendu chladnější počasí. V sobotu čekejme proměnlivou oblačnost, místy sněhové přehánky, během dne v polohách pod 500 metrů smíšené nebo dešťové. Nejnižší teploty 4 až 0 stupňů, nejvyšší denní teploty vystoupí na 6 až 10 stupňů Celsia. V neděli bude jasno až polojasno, nejnižší noční teploty 0 až minus 4, nejvyšší denní 9 až 13 stupňů. Na velikonoční pondělí předpovídají meteorologové oblačno až zataženo a na většině území déšť nebo přehánky. Nejnižší noční teploty v rozmezí plus 2 až minus 2 stupně, nejvyšší denní 10 až 14 stupňů Celsia. Termín zahájení nové turistické sezóny se prozatím odkládá. Památky i muzea a galerie v majetku kraje Vysočina jsou připraveny otevřít se návštěvníkům, ale až v okamžiku, kdy pominou přísná epidemiologická opatření. V rámci krajských památek tak pokračují generální úklady, průběžné kontroly a doplňování evidence předmětů ve sbírkách. Pracuje se na nových doprovodných programech a jejich variantách tak, aby mohly být nabídnuty v různě přísných hygienických podmínkách. I letos bude veřejnosti zpřístupněn hrad Kámen. Původně plánovaná obměna expozic a práce na nové elektroinstalaci se o rok odkládají. Muzeum Vysočiny Pelhřimov potvrzuje, že letos na podzim dokončí opravu kaple Panny Marie Bolestné, která sloužila jako hrobka malovců. Na základě zkušeností z loňské, podobně začínající turistické sezony, očekávají provozovatelé krajem zřizovaných památek velký zájem veřejnosti o jejich návštěvu. Jaká vajíčka má ta semnice, šnek, bělásek, pavouk, žralok nebo třeba ropucha? To můžete zjistit díky popularizační akci pro veřejnost Virtuální Velikonoce, kterou připravilo Biologické centrum Akademie věd České republiky. A kdy jindy se bavit o vejcích než na Velikonoce? Z archivu vědců tady vybrali více než 50 fotek vajíček nejrůznějších druhů živočichů a připravili webovou stránku s několika aktivitami, mezi nimiž je vajíčkový kvíz, anketa o nejkrásnější vejce, dvě online hry a 10 zajímavostí o vejcích. Věřili byste, že vejce může mít tvar létajícího talíře? Nebo že se najdou šampioni, kteří kladou milion vajec denně? Pokud počasí nebude vhodné pro velikonoční procházku, zkuste se pobavit i poučit na webových stránkách s názvem hledání.monster/velikonoce. V týdnu po Velikonocích zahájí v Třebíči opravu obrusné konstrukční vrstvy vozovky, která se již rozpadá. Pracovat se bude na průtahu městem v ulici Pražská a Sucheninova a celkem zde opraví úsek dlouhý 800 metrů za 3,8 milionů korun bez DPH. Odfrézují zde stávající obrusnou vrstvu a po aplikaci spojovacího postřiku položí vrstvu novou. Výškově tady upraví poklopy a mříže kanalizace a samozřejmě také dojde na nové vodorovné dopravní značení. Práce jsou plánované do dvou etap. V rámci každé z nich se bude opravovat jeden jízdní pruh. Druhý jízdní pruh bude vždy určen pro jednosměrné vedení dopravy z centra města. Ve směru do centra Třebíče budou nákladní vozidla jezdit po delších objízdných trasách. Škola s názvem Spolu v Novém Městě na Moravě vznikla z iniciativy novoměstských rodičů, získala akreditaci ministerstva školství a od září 2021 otvírá jednu věkově smíšenou třídu pro první až třetí ročník. Výuka bude probíhat z části v Novém Městě a z části venku, nejčastěji na Koníkově v přírodní zahradě ekocentra Rojko. Zápis do první až třetí třídy se uskuteční v pátek 23. dubna. Vzdělávání ve škole bude založené na badatelské výuce. Děti chtějí ve škole učit v bezprostředním kontaktu s přírodou a reálným světem. V loňském roce uplynulo 700 let od první doložitelné zmínky o obci Martinkov. Na připomínku tohoto výročí připravilo Martinkovské zastupitelstvo ve spolupráci s místními spolky oslavy, které se měly uskutečnit na konci května 2020. Vzhledem ke koronaviru byly přesunuty na letošní květen, ale jelikož je současná epidemiologická situace ještě horší, rozhodlo zastupitelstvo obce na březnovém zasedání o další změně termínu. Tentokrát na víkendové dny 10. až 12. září letošního roku. V Martinkově věří, že jde o poslední změnu a že se jim letos konečně podaří připomenout si významné výročí pořádnou oslavou.
Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.